Praha 8 uspořádala historicky první jarmark řemesel přímo na nádvoří libeňského zámečku. Studenti se mohli seznámit s kovářem, pasířem, sedlářem či truhlářem a se spoustou dalších řemeslníků. Cílem této akce je, doufáme, že se třeba někteří studenti základních škol rozhodnou pro to řemeslo. No tak já bych si tady zvolil kování, protože bych si chtěl kovat nějaký meč určitě, aby byla nějaká sranda. Ještě nemám vybraný žádný povolání, ale nejvíc mě tady zaujalo asi to umělecký s tím dřevem, jak to. A taky dráteník. Kdybych si měl zvolit, tak bych si vzal, asi bych si vzal truhlářství, ale jako osobně, kdybych chtěl, tak asi ne, protože mě do toho nějak nic neláká. Já bych chtěl být, až budu spíš programátorem a podnikatelem. Já sama moc jako nerozumím tomu, proč řemeslo neláká, protože já jsem z takového jakoby okolí, kde pro nás vždycky řemeslo se říká, že řemeslo má zlaté dno, tak vždycky pro mě bylo řemeslo jako velice zajímavá práce a lidi, kteří se tím zabývali, tak pro mě toho hodně uměli. Příčina nechuti učit se řemeslu ale může být i v tom, že na školy často nenavazuje potřebná praxe a čerstvě vyučení řemeslníci tak nemají šanci na trhu práce obstát. Je potřeba propojit tu školu se zaměstnavateli. To znamená, buď s těmi dílnami, s nějakými podniky anebo s konkrétními živnostníky. Regeneraci starých řemesel se věnuje i řada dotačních programů, a to jak magistrátních, tak ministerských. Věra Dušková, Televize Praha.